Tome, vítej u nás zase na Mattering Talks. Ahoj, Míšo. Děkuju strašně, že jsi přišel, protože dnešní téma je takový složitý. Já jsem tě poprosila, jestli by ses nad ním nezamyslel před několika týdny, a strašně mě potěšilo, že tě to téma oslovilo, že do něj chceš jít a chceš si o něm povídat. A to téma je téma žen ve společnosti. Mm-hmm. Mě úplně, jak jsem ti říkal, roztřáslo. Já strašně děkuju, že ses do toho ponořil, protože my to tady vlastně jako v rámci studia hodně řešíme a mě samo to téma neustále přichází. Já už jsem v předchozích rozhovorech vlastně, co jsme spolu měli, mluvila o té Indiance a ona mi to taky jako vlastně furt tak nějak nosí, to téma, a já ho teďko vidím úplně všude. Mm-hmm. Jo? Já prostě ten svět jsem začala vidět přesto a někdy už jsem s tím trošku otravná, ale vlastně co mi z toho jako vychází je, že je potřeba vlastně, aby jsme přizvali právě vás muže, který už jste schopný jako by tu situaci vidět. Mm-hmm. A proto pokládám za strašně důležitý, že si dneska o tomhle tématu, protože my se tady o tom povídáme s kolegyňkama a vůbec se známýma, mám široký okruh prostě žen, který se na mě třeba i obracejí a vyprávějí mi ty svoji zkušenost, mm-hmm. právě proto, že to třeba nějak na soušlech jako amplifikuju tohle téma, tak vlastně pokládám za strašně důležitý přizvat vás muže k tomu, aby vy jste, vy, kteří už jste hlavy otevřený, anebo jste schopní jako empatie, vlastně nacítili tu situaci jako nás žen a už to nebylo vnímané jako to hysterický téma menstruujících žen, ale aby to bylo vlastně vnímané jako celospolečenský problém, který když se vyřeší, tak nám všem může být dobře. Jak říká můj muž, i mužům je lépe ve společnosti, kde je ženám dobře. No jasně, že jo. Já to vidím jako pravou a levou ruku. A vím, já mám dvě ruce. Většinou toho dělám pravou, protože jsem pravák, ale bez levý si to jako dost těžko jako představuju, že spousta spadne poznámky. A přijde mi čím víc, že jak jsi říkala, že ono, když se na to téma zaměříš, tak ti to jako vyladí optiku a ty najednou to začneš líp vidět, nebo najednou to začneš vidět, ono se to začne objevovat, mm-hmm. tak mě prostě není dobře v té jednoruké společnosti, kdy vlastně velká část je doménou mužů a ženy vlastně jsou tak jakoby na okraji. Mm-hmm. Ví, že souhlasím s Alanem, no, že prostě tohle není v pořádku. My jsme jakoby vlastně se dostali v té společnosti do takové jako levné, samozřejmé pracovní síly, která tak jako tiše a spolehlivě jede v pozadí, nijak se jakoby vlastně nepřivádí na finance, že jo, ta práce někdo to kdysi vypočítal, že žena v domácnosti nebo nemateřský, že jo, když se to převede vlastně jako na peníze, tak má hodnotu asi 50 tisíc měsíčně, že jo. Ta neviditelná práce, která je prostě naprosto jako ignorovaná. 50 tisíc korun? Ano. Čeká to počítat? Já to teďko střílím od boku, protože jsem to četla někde jako v nějaký studii, ale myslím si, že to dá třeba minimálně v angličtině vygooglit. Já si vzpomínám, to bylo 2-3 roky nazpátek nějaký a mi si dal tuhle tu práci. Jo, to my rozumíme. Na peníze převedená práce, že? Tak já možná jenom jako v rychlosti shrnu, jak já jsem se vlastně k tomu tématu dostala, protože já jsem zase jako vše v mém životě mě strašně pomohl můj muž, který je feminista, který mě vlastně začal ukazovat na různých situacích, které já jsem prožívala, jakože to není v pořádku. A vlastně mi jako já jsem byla před těmi 10-15 lety, vlastně když jsme se potkali, taková ta pravicová volička, prostě ODS, jako přesvědčená o tom, že lidi jako homeless lidi mají si prostě najít práci, jako, mají se víc snažit, a nebyla jsem vůbec vlastně schopná vidět jako ten systém, který jako ty lidi dovádí do takových situací. A stejně tak jsem nebyla schopná, já jsem vždycky pracovala prostě v nějakém jako řekněme jako patriarchálním prostředí. A nebyla jsem, jako brala jsem to jako samozřejmost, že jako můj názor byl vysmíván, jako, nebo že vlastně jsem vždycky naslouchala těm mužům, co oni říkají a tak dále. A to naštěstí teda si byla v prostředí, v branži, kde to nebylo o technice, ale o designu, to znamená, že jste byli i v těch 90. letech, jako by ta rovnoprávnost tam byla už, ne, v té branži, co já se tak jako vybavuju.
Určitě to bylo tak hrozný. Ano, zdaleka to nebylo tak hrozný. A přesto vlastně ten sexismus jako v reklamě, že jo, jo. prostě jako ohromnej a jakoby ty předsudky, které tam jsou vůči jako těch neschopnosti žen, jako cokoliv vlastně dělat. Jsme jako zmatené, že jo, a ve vleku toho cyklu. Emotivní. A ano, přesně tak. A tohleto paradigma se neustále jako jak v té reklamě vlastně těma příběhama, těma krátkýma spotama jako vypráví a umocňuje. A vlastně ve filmech, že jo, jako já jsem si začala všímat toho, jak moc je to i vlastně ve všech těch Kameňácích a Slunce, seno, jahody a Homolkovi a ve všech tady těch filmech, jako kde vlastně ten stereotyp o těch ženách je tam jenom utvrzovan, že žena je buď jenom jako milenka, že jo, anebo prostě sekretářka, anebo ta stará s tou natáčkou tady, která tomu chlapovi znepříjemňuje ten život. Vlastně doma vládne, že jo, to taky je taková jako linka v těch našich filmech. Ano. No. A drží muže pod pantoflem, dovolí mu akorát jít do té hospody a to je všechno. No a vlastně já jsem se jakoby k tomu feminismu nebo k tomu vnímání toho postavení žen, já už dneska jako feminismus, já jsem si prošla fází jako militantního feminismu, kdy jsem se na ty muže opravdu zlobila a dneska už to vidím úplně jinak. Jako... Zkus mi to prosím tě definovat, teda co máš za tím slovem feminismus. Tak dneska už feminismus vidím jako humanismus, jako vidím to tak, že prostě mě vlastně to byl takový vehikl, který mě pomohl jako začít vidět, otevřít opravdu tu empatii, jako abych byla schopná vnímat jako i právě ty lidi na ulici a samoživitelky a situace starých lidí ve městě, které je taky strašné, co se budeme povídat, a tak dále. No mě k tomu přivedla vlastně jakoby zase moje práce a studio, kdy a vlastně nějaká ta cesta k tomu hledání vyššího smyslu. A vlastně poprvé jsem se toho dotkla paradoxně, když jsme s mým studiem si uvědomili, že pakliže chceme tu svoji práci používat opravdu eticky, tak není možný, aby jsme pracovali pro firmy, které třeba patří ministru financí tehdy, který je v konfliktu zájmu. Jo. A my jsme vlastně tehdy veřejně vystoupili, že nebudeme pracovat pro Penam, pro který jsme jako dělali. Velmi jako slušně a eticky jsme zajeli za tím managementem, vysvětlili jsme jim, že nemůžeme už dál pracovat. Napsali jsme to na náš Facebook, kde bylo tehdy asi 200 lidí a ono to šlo virálně, vlali nám novináři, vidělo to prostě organicky jako asi 300 000 lidí, je to strašný jako zásah. A já tehdy vlastně jsem, my jsme k tomu vlastně do té tiskové zprávy, jako, nebo na ten Facebook vlastně tehdy dali jenom fotku jako mojí a té mojí společnice. A já vlastně jako dneska to jako vidím jako tu odvahu žen, jako, že jsme byli vlastně v té společnosti ty dvě baby, které jako se postavily, dali jsme jako tu tvář jako něčemu, co jsme vnímali, že je etický. A já jsem to tehdy nesmírně naivně vnímala tak, že to je jenom začátek, že teď už se přidají všichni. Co to bylo za rok, ještě jednou výšel? 2014. A já jsem to tehdy vnímala, že vlastně teď jako se přijde všechny ty studia, že jsou hnutí nějaký. Většinou taky vedeny muži, že jo? Jsme vlastně jako jedno z mála studií, který je vedený ženami. Aha. No a vlastně to se nestalo. Ale nic, jako život jde dál, že jo? A my jsme tady jako na naší cestě, nám přišla další jako zakázka, u který jsme si... Když jsme na ní pracovali, uvědomili, že je nám strašně špatně v tom břiše. A to byl Bernard, taková ty pinapky. Jo. Co? Pinapky. Bernard má takovou kampaň, ve které jsou namalované ty ženy z takových těch 50. nebo 40. let. To je takový ten výtvarný styl, který měli vojáci, vlastně americký vojáci na letadlech. Že? Tomu se říká pinapky. Pin-up girls, no. Jo, takhle, aha. A je to vyloženě vlastně jako zobrazování stereotypní zase těch žen. Ono je to jako vizuálně krásný, ale tam je vždycky trošku jako nablblá ta žena, že jo? Že prostě dělá něco nablblého, takže si jí zvedá ta sukínka, aby byly vidět ty podvazky. Nebo zalejvá kytičku a vylejzají ty prsa nebo něco takového. Je to vždycky taková ta jako přiblblost té ženy, jako naivní. A tehdy jako Bernard s tím měl hrozný jako úspěch a my jsme vlastně nějak se jakoby, byli oslovený s tím, že bychom měli namalovat sérii, kde si vlastně jako bude už jakoby ta kampaň dělat legrace z mužů.
A my jsme říkali, jasně. Tak to vymysleli v Bernardu. To vymysleli v Bernardu, že tam bude vlastně pan Bernard, jako, že nemalujeme jakoby to mužské tělo tady v těch nablblých pozicích jako, a tak dále. No a vlastně já už jsem tehdy jako na té schůzce jako citlivě reagovala na některé poznámky toho manažera, protože jako, haha, no ale ty feministky jako, nám tam tehdy jako zmiňoval, že vlastně jako nějaká feministka jim hodně jako na soušlech reagovala na tu předchozí kampaň a že vlastně si našli, kde bydlí a nasadili jako mediálně jako ty billboardy v jejím okolí. Jo. Což já dneska vidím jako formu šikany. Jo. No a vlastně mě už hrozně bolelo břicho. Já jsem vlastně jako na té schůzce jasně řekla, že se nám jako, že to vyznění musí být takovýhle, jinak je nám to velmi nepříjemné. No a oni vlastně použili ty ilustrace, které jsme dělali a použili je jako, jako zase s tím ženským tělem a nasadili mu jako tu mužskou hlavu. Jo. A já vlastně jako dneska už je to hrozně komplikovaný a my na tom neseme odpovědnost taky. Jako, fakt jsme měli tehdy, já jsem měla tehdy prostě bouchnout jako do stolu už v té zasedačce a říct, to dělat nebudem. Nicméně prostě jsme to udělali, udělali jsme tu chybu, kterou já dneska jsem strašně ráda, že jsme ji udělali, protože jsme se z ní poučili. A vlastně, promiň, tohle bylo potom Penamu? Ano, tohle bylo asi 2 roky po Penamu a vlastně já jsem se dívala ještě na to, kdy to bylo asi datově a ono to bylo vlastně nějak těsně před mýtů. A vlastně než vyšel ten hashtag MeToo a začalo se jako o tom psát. No a my jsme vlastně se zase jako studio veřejně vlastně vymezili v určitý kampaně, řekli jsme, omluvili jsme se za to, že jsme udělali chybu, že jsme vůbec na tom spolupracovali, že se neslučujeme s tím vyzněním, který prostě jakoby spojuje ženy s tím. A vlastně se to jako... S čím? S pivem? Nebo... S pivem a vlastně jako s tou stereotypizací jako žen a tak dále. No a to bylo, to tehdy mi jako vyběhly první šediny, jako protože zase to sklidilo strašný. Jako... Ale prostě ti to došlo až v tom procesu, prostě kampaň vyběhla ven a najednou ti to jako došlo, že to je nepořád. No už jako předtím jsem věděla, ale věřila jsem vlastně, že to poslouží jako tomu, jako že si vlastně ten muž udělá legraci sám ze sebe a vlastně jako tím dá vlastně nastaví zrcadlo tomu, jak nesmyslný to je, jako z těch žen si takhle dělat legraci, jo. No a... Počkej, ale zkus mi Míša ještě vysvětlit úplně jako lajkovi, reklamnímu lajkovi, řekněme. Jak bys vysvětlila, že je teda blbě to, že myslím teďka tu druhou část té kampaně, kdy si děláte srandu vlastně z toho mužského těla tam, jestli to chápu správně. Co je na tom podle tebe blbě? Nebo z čeho tě tam bolelo břicho? Mě tam bolelo břicho z toho, co vlastně ten management toho pivovaru tehdy říkal na těch schůzkách, jo? Kdy oni tam prostě jako vlastně ty ženy, které se ozývaly, znevažovaly a dělali si z nich legraci. A já jsem to fakt chápala tak, že to, že prostě udělají kampaň, kde bude to mužské tělo v těch nablblých pozicích, že to vlastně nastaví zrcadlo. Že to ukáže, jak je to vlastně nesmyslný, jako tu ženu takhle zobrazovat. No. Což se vlastně jako nestalo. Jako to vyznění bylo ještě horší, dokonce k tomu byl i nějaký jako claim, který to ještě úplně jako, poslal úplně jako... Takže si to dál dělalo srandu z žen, akorát to bylo jako... Ano. Ty ženy měly mužskou hlavu, ale byly to dál ženy. Ano. Jo, chápu. Byly to dál ženský těla. A vlastně my jsme se vůči tomu jakoby zase znova postavili nějakým otevřeným dopisem a tehdy se strhnul ten, jak se říká, hezky český backlash, že jo, a zase jsme dostali strašný kotel, spoustu lidí nám nadávalo, jako, že jsme feministický krávy a nevím co všechno. Já jsem si tehdy založila tu zeď, že jo, na kterou jsem si ty nadávky psala, abych se s tím nějak jako srovnala. No, tak je důležitý uvědomit si, že to bylo v tom roce 2014 Penam, 2016 ten Bernard, že jak šel čas, tak ta společnost se víc a víc rozdělovala. My jsme trávili ten čas na těch Facebookcích, který nás vlastně jako rozdělujou, protože nám každému zobrazujou ty věci, na které pravděpodobně kliknem. A tím pádem realita každého z nás je vzdálenější a vzdálenější. Takže logicky ještě ta frustrace ve společnosti roste z logických důvodů a pak vlastně sílí tyhle ty jako nadávky a ty shitstormy a je to vlastně jako normálnější. 2016, nevím, já si nepamatuju, jak ten vývoj šel, ale ono to jako plíživej převrat, že jo, že žába se vaří pomalu.
Ale to mi jako, co bylo super, že vlastně jako pak nějak rychle vyšlo i to mýtů a strašně to otevřelo tu diskuzi. Jo. A spousta jako mužů u nás. I v Česku? Já to vnímám jako neuvěřitelně i posun. A opravdu spoustu mužů jako, se jako přidalo a začalo mít ty aha momenty. Přidal se Kamil Fila, že jo? Pavel Houdek, Tomáš Pavlás, chlapi, který jako najednou začali jako ukazovat, jako, že bacha. A to je strašně podle mě důležitý ten jako ten pohled toho muže, který je schopen daleko líp to tomu muži vysvětlit. No, že jasně. To vlastně ta situace, že není OK. A já možná, abych už dál nevyprávěla o naší cestě, to ale... Počkej, ještě no. To mýtu mě teď zaujalo. Vlastně mi došlo, že mě ta kampaň vlastně... Já o ní vím, myslím si, že chápu, ale vlastně mě úplně minula. Přestože mám pocit, že jsem, mám nějakou míru citu vůči tomuhle tématu. A vlastně, když mi bylo 18, 19, tak já jsem zažil vlastně, jak to říct, jo, teďka veřejně mýtu tady jako vyhlásím, já jsem přitahoval geje a vlastně jsem zažil dva takové jako ataky. Takže taky bych se vlastně mohl zapojit do mýtu, protože mám vlastní zkušenost, i když to nikdy nebylo nějak jako militantní. Ale teď si uvědomuji, jak o tom vypráví, že mě to vlastně úplně jako minulo. Že, víš, jakože racionálně o tom vím, ale nějak jsem si to jako neprožil. Jen zpětně to vnímám jako důležitý milník té debaty, která vlastně se nějak pomaličku rozjíždí, díky Bohu. A který my tady jako možná jsme nějakou mikrosoučástí teďka. Promiň. Ne, to je úplně super, protože jako a mě to vlastně tady společně zase s týmem Holek vlastně začalo, my jsme se o tom začali více víc bavit o těch tématech, najednou jsme začali jako vidět, jak se nám spolupracuje třeba ve spolupráci s muži, jo? Jak se nám spolupracuje se ženama. Že když my voláme jako do světa, že chceme pracovat daleko víc jako pro ty udržitelné projekty, tak jsme najednou začali vidět, že daleko víc vlastně je to téma, který nesou ženy. Jako daleko víc se nám vlastně změnilo to portfolio jako klientů v klientky. Jo. Přišli, najednou jsme začali daleko víc vidět, že když pracujeme na značkách pro ženy, tak jsme najednou začali vnímat daleko citlivěji, že je tam vždycky nějaký, jako obzvlášť u těch korporací, muž, ten decision maker, který vlastně jako ví daleko líp, jak ženy nakupujou, daleko líp vlastně, protože má na to jako takhle tlustý jako výzkumy, že jo, a daleko líp ví, jak se ženy rozhodujou a tak dál. A vlastně ten hlas náš, který my jsme říkali, ale tak to není jako. Jako my jsme třeba vaše zákaznice, jo. A ani to vlastně ten muž jako na té schůzce není schopen slyšet, protože on ví líp, jako. Ten entitlement, jako jo. A já to nevnímám, jako já to vnímám jenom jako nějakou formu probuzení, jo. Že něco prostě nevidí, celé. Jako jo. A vlastně tohleto téma jsme začali daleko víc a více tady vnímat a začali jsme si uvědomovat, jak nám je těžko. A mě vlastně se jako daleko víc začaly ozývat další ženy jako se svýma jako frustracema, jo. S tím, jak vlastně, když jako říkají něco na meetingu, kde jsou muži, tak ty muži na ně koukají takovými prázdnými pohledy a pak se zase vrátí zpátky k té svý lince, jo. Jako kdyby prostě tam zabzučela třeba lednice a oni jako na chvíli to vytrhlo a vlastně zase se vrátí k tomu svýmu já. To je krásně řečený, to je tak hezký. Já jsem si týhle proměny všem u sebe, když jsem kolem roku 2010 se začal věnovat svobodě v práci, což bylo vlastně pro hodně lidí svobodou podnikání, to znamená svobodou vydělávat peníze. Přitáhlo to tenkrát hodně lidí z technologických firm, ajťáky, to znamená vlastně muže. Když se dneska podívám na fotky, jsme pořádali konference, že jo, svoboda naživo, 500 lidí, tak já se podívám na fotky se tady z Kino vzlet, se to jmenovalo, tak tam vlastně vidíš jenom chlapy, jo, tam máš potíž najít ženu v tom davu. No a pak jak šel čas a mě začalo docházet, že tu svobodu si tady v postkomunistickém prostoru vykládáme zcela mylně a že je potřeba se zaměřit na zodpovědnost, tak najednou tyhle ty muži z technologické branže začaly odpadat a začaly se objevovat ženy. A já jsem dneska v situaci dost jako vy, že zřídka, kdy na nějaký schůzce sedí muž, že náš projekt Slušná firma, to jsou prakticky jenom ženy. Jsem tam nějaký jako muž, ale je to prostě muž úplně jiný, než kterýho já jsem potkával v roce 2010. A pokud já dneska píšu něco na Facebooky, a píšu tam něco, co se může tvářit jako proti tomu vydělávání peněz, takovýmu tomu
jak já říkám, jednostranná maximalizace zisku, kdy se externalizují škody, tak se tam strhne zpravidla nějaký shitstorm mladých městských mužů, který vlastně mi vyprávějí, že kolem roku 2010 to dávalo takový smysl, co já jsem dělal. To bylo tak skvělý, ale teď se ze mě stal takový divnej neomarxista, feminista, já nevím, jaký možný ještě podstatný jména mi tam jako házejí. Takže vlastně tu proměnu, ačkoliv jsem v mužském těle, tak zažívám taky. No. Je to zajímavý. Tomáši, ty znáš jako mnoho věcí, přinesl mi to můj muž, jako to, ten výraz toxická maskulinita? Ten termín neznám, ale jakýkoliv extrém si myslím, že je toxický. No, a my žijeme zase myslím, že obor od oboru, ale obecně naše společnost je maskulinní a to je prostě jako převaha řepky na našich polích, tak převaha mužský energie, takový tý silácký, na sebe zaměřený, agresivní, je toxická. To je prostě jako... To je super, že to cítíš, jako, že my vlastně jako jsme zaznamenali i v těch posledních několika letech, že nám sem třeba přišel designer jako chlapec, který vlastně si nás záměrně našel, protože viděl, že jsme studio vedený ženama. Jo, a on nám to pak vlastně verbalizoval. On říkal, já prostě nechci pracovat v tom konkurenčním, na výkon. Ta toxická maskulinita, že jo? Na druhou stranu, převaha ženský energie může být velmi toxická taky. A to teď říkám jako člen naší domácnosti, kdy já mám doma manželku, dvě dcery a fenu a jsme zavřený v covidu už asi rok, tak jako by převaha ženské energie. Někdy dovede být velmi toxická. A tím chci vlastně zase říct, že máme prostě tu pravou, levou ruku a nejde o to. Vůbec si myslím, že žádný rozhovor na tohle téma by neměl být o tom, že z jednoho extrému půjdeme do druhý, že prostě muži špatně a ženy dobře. Vůbec ne. Jde přesně, jako tak. U všeho o míru. Že jo? Jde o mírnost. To je jedna z, myslím, že ze základních cností, kterou musíme znovu objevit. Najít správnou míru, že jsme to v mnoha oblastech zapomněli. No, my jsme nic nezapomněli, jsme se do toho narodili, že? My jsme se narodili do nějakého extrému. My jsme se narodili před rokem 89, takže z jednoho extrému jsme šli do druhého. I když ono, kapitalismus, komunismus, to jsou dost jako podobný systémy, že? Centralizovaný industrialismus a tak dále. Ano. Takže jde hlavně o tu míru. No. Určitě, jako já jsem třeba hrozně ráda, že jsem si prošla tím radikálním obdobím, protože dneska jsem schopná vidět, jako jak to je slepá cesta, jo? Že vlastně i proto, jako já se snažím teďko vlastně mluvit, tak jako my potřebujeme vzájemně se, jako dítě vlastně yin-yang je o vyváženosti, že jo, my potřebujeme jako trošku vlastně, jako ty o tom mluvíš v tom ekonomickém systému a řízení firem a společenským vlastně trošku jako změkčit. Jako, tak vlastně ten hlas, jako, který my reprezentujeme, který je myslíme na ty slabší, jako, my o ně jako pečujeme, my jako v té společnosti končíme tak, jako ženy často končí tak, že vlastně se starají o ty nemocný, že jo, a tak dál a prostě je to vnímané jako samozřejmost, tak myslíme na ně, aby jako nedopadaly na dno a aby ta žena nedopadla na dno v té péči a nezapomínalo se jako na ty pečovatelky. Aby to tak bylo, tak se ale musí přeskládat systém úplně a k tomu se pojďme ještě dostat. Ale myslím si, že v takovýhle, nebo obecně v jakýkoliv diskuzi o ženství a mužství by mělo zaznít to, o čem jsme se tady povídali minule, že se každý narodíme do nějakého těla. Ty jsi se narodila do ženského, já jsem se narodil do mužského a narodíme se do nějaké kultury, která už nás od malička podle toho tělíčka formuje. Že? Ty dostaneš růžový oblečky, já dostanu modrý, mě dají autíčka, tobě dají nějaké panenky a vlastně jako fičíš. S něčím se narodíš a pak tě vlastně ta kultura vlastně jako doformuje. Já bych uvedla třeba příklad, jo. Nám se to začalo hrozně hezky zobrazovat, třeba když jsme vlastně jako vyjednávali finanční stránku naší spolupráce, tak vlastně při jednání s muži už to začne tak, že ten muž si sedne prostě jako úplně naproti tobě, ne vedle tebe, my ženy většinou se sedneme jako vedle sebe. Aha. A on si sedne a teď už začne taková ta, takže takhle to bude. Většinou i jako ten muž má tendence určovat hodnotu naší práce, jo, jakože přijde s tím, že tolik to prostě bude.
Aha, to bude. Jo. A teď jsou tam takový ty ultimativní, takže takhle to bude, prostě bude to tolik a tohle očekávám. A když se vlastně sejdeme se ženama, tak ono je daleko víc zajímá, jako kolik je OK pro nás, aby jsme na tom pracovali, aby jsme jako se cítili dobře, jako ohodnocený a tak dále. Jo. To je strašně jako zajímavý paradox, že tam pro ty teď ženy je důležitý. Teď se ti potřebuju ti skočit do řeči. No. Ty mluvíš o zaměstnancích korporací, anebo si myslíš, že se to dá zobecnit muži zadavatelé a ženy zadavatelé? Že to můžou být i muži a ženy v neziskovkách nebo v nějakým státním sektoru třeba. Ale já bych řekla, že tam je už strašně vidět, a zase neškatulkujem, jo, že prostě je strašně mužů, který už přicházejí, nebo my jsme potkali, máme to štěstí muži, kteří už přicházejí třeba v projektech udržitelných a tak dál, nebo už toho nového příběhu, který už jednají jinak. Jo. Ale takže když se mě takhle ptáš, tak možná jsou to hodně i muži, byť to byli třeba opravdu zastupitelé už těch jako nějakých jako ekologických startupů, jo, ale většinou jsou ještě v tom jako myšlení toho jako jasných cílů, růstů a tak dál. Rozumím, a tam je ten ultimativní, jako já určím hodnotu vaší práce a já vám určím, jak to bude, jako jaký cíle a tak dál. A vlastně tam není takový to, jako, že to tvoříme spolu. Což je spíš, když se setkáte se ženama. Což je vlastně, jako, když to tvoříš spolu, tak vlastně je to největší přidaná hodnota pro toho klienta. Protože on je v tom jako otisknut a on vlastně jako třeba se mnohý i dozví o tom, co vlastně chce. Chápu. Rozumím. Jsem se teď trošku ještě zasek na slovíčku udržitelný, to nevím, jestli jsme minule nějak jako o tom mluvili, ale možná to nechám zaparkovaný. No. Mužský, ženský svět, jako já sama už začínám být alergická na to rozdělování, jo. Jakože já vlastně rozumím, ty jsi říkal o těch editorkách, že, jo, že tě upozorňovali na to, že muži a ženy. Jo, o tom pojďme mluvit. Ale ještě možná, než se do toho pustíme, tak mě teď přišlo strašně důležitý tohle, že ty jsi schopná všimnout rozdílu mezi tím mužským světem a ženským, co se týče třeba zadávání práce. Teď jsme měli přestávku a ty jsi listovala časopisem a viděla si fotku z ordinace lékaře, kde na stěně visel kalendář na hotinek a vlastně si to uměla taky interpretovat. A to jsou věci, kterých já si třeba nedokážu všimnout, jsem si uvědomil. Tak proto mi přijde ten tvůj nebo váš ženský pohled v tomhle tom hrozně důležitý, abyste nás upozorňovali na všechny tyhle ty vlastně mikro, často i mikrosymboly toho tý toxický maskulinity vlastně, jak jsme to nazvali. No, přijde mi podstatný vlastně u každý takovýhle diskuze, kde se bavíme o ženským a mužským světě, si připomenout to, že se každý narodíme do nějaký kultury. Někdo do ženského těla, někdo do mužského těla, ale ta kultura vlastně má hromady vzorců, kterýma nás vlastně modeluje do toho, ať už se narodíme vlastně s čímkoliv, s jakýmkoliv vybavením, tak tebe prostě vymodelovali do toho ženského světa a mě do toho mužského. Ty jsi měla růžový oblečky, já modrý, ty jsi měla panenky, já jsem měl nějaký autíčka a už to prostě fičelo. Takže je hromada věcí, které máme nějak daný od přírody a od svých rodičů, ale pak je hromada věcí daných kulturou a můžeme se tady pustit do složitý diskuze, co teda vlastně nám dala příroda a co nám dala kultura. Do toho se nepouštějme, protože v tom si myslím, že lidstvo ještě úplně jako jasno nemá. Ale podstatný mi přijde, že každý máme v sobě celou hromadu lidských vlastností, který vlastně každá kultura se nějak naučila labelovat jako ženský a mužský. Vlastně to jako rozdělujeme. A mně tam přijde, jak jsem si o tom povídal už v minulosti, podstatný pohled do biologie, že už vlastně jako by z těch těl už vidíš ten rozdíl, že vlastně, když to vemeš od našeho nejdůležitějšího úkolu, kterým je reprodukce, aby jsme vlastně udrželi ten náš druh, tak aby vlastně došlo k reprodukci, tak muž, že jo, penis vlastně musí být agresivní, na sebe zaměřený, pevný, silný, prostě. A venku, že jo, se to děje. A zatímco žena to má vevnitř, že jo, ty procesy všechny. Takže vlastně na tom by se dali popsat ty mužský princip. Na druhou stranu, aby teda došlo k té reprodukci na straně ženy, tak musí být otevřenost, vstřícnost, láskyplnost,
péče, což je vlastně ta doména ženského principu. A víš, co mně hrozně přijde fantastický, vlastně jako důvěra v proces, protože ty, když otěhotníš, a já jsem s tím strašně bojovala, protože já jsem byla jako v té době, jako prostě, když jsem poprvé otěhotněla chlap, takže jsem neměla ten pocit té kontroly, jako, že jsem to nemohla jako ovlivňovat. V tobě vlastně jako roste život a ty jediný, co můžeš dělat, je o seba pečovat a důvěřovat v to, že se ten proces ve mně děje dobře. Ty, to mi vůbec nedošlo, to je pravda. Takže bychom vlastně jako do toho ženského principu spadá i důvěra a vlastně logicky ty se musíš oddat vlastně té přírodě. Což vlastně mě hodně často v těch myšlenkách přivádí i k té jako péči o třeba kalamitu těch lesů kůrovcem, jo? Že vlastně my máme potřebu zasahovat a řešit to nějak jako silou a kácet ty stromy a vlastně jako kdyby jsme nedůvěřovali v to, že vlastně ta příroda se s tím třeba nějak poradí, když ji necháme. Že z těch stromů, který padnou na zem, vyrostou třeba nový. No a tohle máme úplně rozbitý a to je právě, jak jsem od tebe dostal zadání připravit si tady na téma ženy, tak jsem ti říkal, že jsem si tady udělal takovou jako obsáhlou přípravu, tak já zkusím možná se do toho teďka podívat, těch poznámek. Skrý. Mám tady 7 papírů a pokud se v tom nějak nezamotám, tak uvidíme, co z toho vypadne. Ty mě případně skákej do řeči. Já jsem si k tomu včera sedl, tak jsem vlastně začal ekonomikou. A to proto, že základem života je zajištění si těch úplně jako nejzákladnějších potřeb. Že? Jídla, vody, oheň, přístřeší. A když se podíváš vlastně na původ slova ekonomika, tak z řečtiny to znamená hospodaření domácnosti. Když se koukneš do lidské historie, tak homo sapiens, náš druh, má za sebou nějakých 300 000 let a po většinu tohoto období naše ekonomika byla hospodařením domácnosti. Že? Dlouho v nějakém kmenu, pak v nějaké vesnici, vlastně byla lokální. Já si to vybavuju vlastně, kdy mě tohleto došlo úplně nejvíc, tak to bylo přímo v cestách do západní Afriky, že můj blízký kamarád je z Mali. Jeho, s oblibou vždycky říkám, jeho děda měl 6 manželek, s každou zhruba 10 dětí a v Africe to funguje tak, že kamkoliv přijedeš a řekneš, hele, já jsem tady syn tohodle, jsem tvůj příbuzný a tohle je můj kamarád z Prahy, tak tě vlastně pozvou a ty jsi součástí té rodiny. Takže my jsme tam vlastně jako projeli jako velkou část té části kontinentu a vlastně jsme tam žili s těma rodinama a tam si jako fakt všimneš té role ženy, kdy ta ekonomika je opravdu jako do dneška velmi lokální, obživa té rodiny se zajišťuje na poli nebo na nějakých trzích své pomocí, výpomocí v rámci té rodiny a sousedské komunity a vlastně vidíš, jak ty ženy fungujou, jak vlastně to stojí všechno na těch vztazích s těma rodinnýma příslušníkama, s těma vlastně ani nevíš, kdo je rodina, protože všichni vlastně tak jako fungují spolu. A mě vlastně tenkrát zaujalo, když jdeš těma vesničkama nebo městečkama, tak vidíš ty ženy vlastně jako obklopený ženama, jak fungují a kmitaj, zatímco chlapi, tady vlastně máte takový jako bužírkový stoleček, tady máme, tak tam jsou jako bužírkový křesílka a vlastně typická situace v té západní Africe, jak já jsem ji vnímal, byla řada takových jako bužírkových křesílek někde pod nějakým stromem ve stínu, kde sedějí chlapi v takových těch jako svých, bubu tomu říkají, hábitek, mají tu zmijovku na uchu rádio a takhle vlastně sedějí celý den a pijou čaj. A jediný, co dělají, že se posunou za tím stínem. Tak to byl můj takový jakoby stereotypní pohled, kdy jsem já pochopil roli ženy, pokud je ta ekonomika ještě lokální, jak byla většinu těch 300 000 let v naší historii. A teďka my spolu děláme na knížce Naše budoucnost je lokální, kde autorka Helena Norberg-Hoč se to čte, já ani nevím. Asi. Tak ta popisuje vlastně svoji zkušenost z Ladaku úplně stejně, takže vlastně ta společnost stojí hodně na té ženské práci, ženské energii a že vlastně jsou to ty ženy, které vlastně jako zajišťují chod toho společenství tam. Já jestli ti do toho můžu skočit, jenom krátkou vsuvku, napsala jsem si taky poznámky, že vlastně ty alternativní ekonomické modely jsou vlastně vesměs jako taky formulovaný ženama. No, to je ta donut ekonomie, že jo. Mluvíš často o paní Johannesový, že jo. Danuše Nerudová je vlastně úžasná žena, která když jako mluví, tak přináší jakoby vlastně jako ten jiný náhled, empatický náhled na tu ekonomiku. Jo. A pojďme se podívat, proč to tak je. Jo. To je moje aha z toho tématu, aha, který vlastně až díky tobě, když jsem si to sepsal, tak jako došlo k takovému tomu, víš, jak vlastně
myslím si, že většinu věcí všichni víme a co potřebujeme, je prostě pospojovat ty nespojené body. Ano. Do takového toho, jako aha, konečně, jako mi to došlo. A, takže co chci říct jenom, že ta ekonomika valnou většinu naší historii byla lokální a lokální ekonomika znamená ženy. Ženy prostě. Dneska my žijeme, my jsme se do toho narodili, že jo, už no, do velké míry i v tom komunistickém světě ta globalizace nějak prostě fičela a v globalizaci už to obživu si nezajišťujeme tím, že jdeme na pole nebo do nějakého malého krámku, který máme prostě před bytem, nebo do lesa si něco nazbírat, nebo na tržišti tam něco jako vybartrovat s ostatníma, nebo něco prodat svýho a něco cizího si koupit. Ale funguje to tak, že většina z nás, teď mluvím o zemích globálního severu, v tom bohatém světě, že někde z domova jedeme do nějaký velký organizace, kde vyděláme mzdu a za tu mzdu jedeme do jiný globální velký organizace si vlastně nakoupit věci, které netušíme, kdo vyrobil. Už tam není ta vazba, už tam není potřeba řešit vztahy, už tam není potřeba dělat to, v čem ten ženský princip vyniká. Už je tam potřeba vydělat a chlapi jsou v tom, tak jak je ten svět dneska nastavený, schopnější. My jsme vlastně dneska, když jsme se pouštili do toho hovoru, tak jsme říkali, že za rok 2020, teďka nevím, jestli je to výzkum nebo odkud, jaký je původ toho čísla, ale dá se to vygooglovat, tak ženy v průměru český ženy musí pracovat o 69 dní díl, aby vydělali tolik, kolik český muž vydělá za 365 dní. To je jakoby vlastně strašný a já tě jenom doplním, co já cítím, že je důležitý teď říct, že ne tak třeba, že jsou schopnější, ale je to pro ně důležitý. Je to pro ně důležitý. No, ale prostě tak to je. Tak to je. Systém je tak nastavený, že muž je vlastně schopnější, když bys byla v typické nukleární rodině, kde je muž a žena, tak pro rodinu je výhodnější vyslat muže, aby vydělal peníze, protože on jich vydělá zpravidla víc a rychleji za kratší časový úsek. Že jo, jak jsem říkal, prostě ty věci, které vlastně dneska spotřebováváme, tak velmi často jsou, tady na naši blbýtky, tak jsou z jiné části planety, vlastně my jsme odstřižený od toho, kde to vzniklo, jak moc to případně poničilo přírodu, to vlastně je pryč. To je ta účelová racionalita, jak už jsme zmiňovali. No, když jdeš do supermarketu, tak jídlo, vlastně maso třeba, že jo, pokud někdo jí maso, tak máš vlastně masný výrobek. To už, jako ty jsi odpojená od toho, že to je z nějakého zvířete a to zvíře někde nějak vyrostlo, někdo ho nějak zabil, nějak jako přijelo, to tam prostě není. Velmi důležitá v tom dnešním zglobalizovaném světě je finanční, takzvaná kasínová ekonomika, kde se obchoduje s jedničkama a s nulama, nic se tam vlastně jako nevytváří, ale vznikají tam ty příjmy, že jo. Velmi důležitý je IT, technologické firmy, zase, čo to je doména mužů zpravidla. A to soustředění se vlastně na ten růst a zisk. Růst je klíčový, ještě se k němu dostanu. A pyramidální struktury, ke kterým se taky dostanu, kde taky tom úplně jako ženy nevynikají. Pyramida mocenská, ta funguje jako taková ta dětská hra obíhaná Game of Musical Chairs, že jo, kde se běhá prostě kolem židliče, když je puštěná hudba, když se hudba vypne, tak je potřeba si sednout. Ano. Problém je v tom, že židlí je vždycky o jednu míň než lidí, takže aby si uspěla, tak musíš vybojovat. Právě mít silný lokty, myslet jenom na sebe, nespolupracovat, nenaslouchat, vypnutá empatie a zaměřovat se jenom na tu židli, protože jinak vypadneš. Ano. Takže proto právě muž nebo mužský princip je funkčnější v těch pyramidálních strukturách, kterých dneska žijeme. Je mi trošku rozumět? Já rozumím určitě a já jenom zase vsuvku dám, jakože ta knížka, kterou vlastně ty si přinesl, ta budoucnost je lokální, která teď u vás brzo vyjde. Já jsem si myslela, že už fakt jako vím hodně, že všema tou literaturou, kterou čtu, tak pro mě to byl jako zase ohromný aha moment. Já jsem ji musela jako odkládat, protože to je fakt jako těžký čtení v tom, jak vlastně ona krásně nasvětluje ta autorka, jak vlastně ten ekonomický systém funguje.
a jak moc je vlastně záměrem nás odpojovat od toho cítění. Že jo? Mě to tam znova zase jako zapadalo v tom. A je to jako brutální. Jo? Ten systém jak je vymakaný, vytuněný a jak vlastně nevědomý, jak my už jako si ho nezvědomujeme. Neviditelný. Narodili jsme se do něj, takže ho vlastně jako nevidíš. Je to jako ryby plavou ve vodě, voda není vidět. To prostě je jako všude. No, proto si myslím, že jsou důležitý tyhle ty rozhovory a jakýkoliv jiný nebo tyhle ty knihy a jiný interpretace toho, v čem to vlastně žijeme, protože ten, že jo, však víme. No, otázka, kterou jsem si tady na papíru číslo 2 napsal, jak jsme se sem teda jako dostali a co s tím, jo, tak to jako velký aha taky pro mě, uvědomit si, že vlastně většinu z těch 300 tisíc let naší historie jsme vlastně žili v matriarchátu. Mm-hmm. Což mi je hrozně důležitý, podívat se vlastně na kořeny toho slova. Mater je matka a arch je původ, počátek. Mm-hmm. Počátek je vlastně jako v matce. To znamená, že po většinu 300 tisíc let vývoje našeho druhu země nebyla ta bezedná lednička, z který si můžeme vzít cokoliv a bezedný odpadkový koška můžeme cokoliv vyhodit. To byla matka, s kterými jsme vzešli, pačamama. A žena byla matka, z který vlastně leze další život, veškerý další život. Ať už má pindíka nebo pipinku, tak prostě máš jednu matku a druhou matku. Odtud matriarchát. Velmi důležitý mi přijde říct, a to je taky ještě zajímavý, včera, když jsem si to kreslil, tak já jsem si vlastně vytáhl 13 000 dní, což je knížka, kterou jsem dodělal v roce 2015. Psal jsem tam o matriarchátu, o jednom matriarchálním společenství u Guinea-Bissau, Bichagos, kam jsem se snažil dostat a ujela mi loď a už jsem se tam jako nedostal. A vlastně až dneska mi to vlastně spíná, že matriarchát my máme tendenci vnímat jako opak patriarchátu. Patriarchální společnost je pyramidální, kde nahoře jsou mocní, role jsou bezmocní. Ale matriarchát, když vlastně se nad tím zamyslíš, tak není to, že ženy šéfují mužům, ale je to konsenzuální, rovnostářská, demokratická společnost, že to je daleko vlastně, že každý, je to jako ve sportu, že vlastně má každý s výjimkou toho, že nejde o to dávat góly, že má každý vlastně svoji roli, která vyplývá z jeho nadání. Víš, že prostě někdo je rychlej, tak běhá, někdo je prostě dobrý v detailu, tak se věnuje detailu, někdo je dobrý v organizaci, tak organizuje druhý. Ano. To je pro mě matriarchát. A velmi podstatný. To je to bezpodmínečné přijetí. Ta láska. Myslím, že podstatný je to, že v matriarchátu jsme daleko víc tím, kým opravdu jsme. Ano. Kdežto v patriarchátu jsme někým. Musíme být někým, aby jsme v té hierarchii prolezli vejš, protože čím vejš seš, tím víc někým seš. To je vlastně jako podstatný, že v matriarchální společnosti seš zdravější, seš skutečnější. Ať máš pindíka nebo pipinku, je to jedno, ale tím spíš děláš to, co dělat máš a seš vlastně prospěšnější tomu celku. Co pro mě bylo obrovský aha, je uvědomit si, že vlastně po většinu těch 300 tisíc let vlastně náš vztah jeden k druhému, k veškerému živému světu a k matce zemi určoval takzvaný animismus, což je přesvědčení, že všechny bytosti jsou propojený a všechny sdílejí jednoho ducha nebo jednu esenci. To je jako velmi jakoby klíčová věc. To je dneska už vlastně kategorizovaný jako EZO. Byť třeba jako mě strašně baví kvantová fyzika, velmi amatérsky a vlastně kvantová fyzika i tím, jenom jestli znáš quantum entanglement, jako to, což je vlastně, že se byl pokus, kdy se rozdělil jeden proton, vzdálil se na ohromnou vzdálenost a na jedné straně se mu dal nějaký elektrický impuls úplně ve stejnou dobu, v těch, já nevím, 17 kilometrů daleko ten druhý reagoval, to znamená, to dokázalo tu propojenost, jako, která není vlastně způsobená ani rychlostí světla, nebo oddělená rychlostí světla, nebo zvuku, nebo něčeho jiného. A vlastně to je něco, co ta kvantová fyzika dneska přináší, že jedno jsme. A vlastně to, co děláme jako v přírodě, děláme sami sobě. Tohle zase je téma, který možná bychom mohli zaparkovat, protože je obrovský, ale je dneska už vědecky dokázaný, jak propojený jsme jeden s druhým a se vším živým. Tak. Mně přijde podstatný,
jak jsme se vlastně dostali tady z animistického přesvědčení, z toho, že jsme vlastně jedno, že je všechno propojený, že je jeden duch, jeden závisíme na druhým, jak jsme se dostali do toho dnešního stavu, když žijeme v pyramidách, kde jde o výkon, nemůžeme být tím, kým jsme, ale musíme se snažit být někým. A ztrácíme vlastně empatii k tomu bližnímu svýmu naprosto. Logicky musíš, v tom systému není místo pro empatie, protože obíháš ty židličky a pokud jsi příliš empatická, tak vypadneš. Že? Takže slabost, ty nemůžeš být, jsi slabá. Ženský trait, jako ty atributy ženský jsou opravdu ve společnosti vnímaný jako slabost. Že? No, se nebuď jak baba, tak ňuráš. No, protože pak se nepropracuješ na ty nejvyšší pozice, pokud jsi příliš empatická, příliš vstřícná, příliš pečující, tak prostě přestane hrát hudba a na tebe nezbyde židle. Jdeš z kola ven a vydržej tam jenom ty chlapáci. Jako, hrála jsi to někdy? Já jsem to nikdy nesnášela, neměla ráda. Není hra pro tebe, já jsem to párkrát hrál právě s lidma na workshopech, jako s dospělýma. To ti je tak oči otevírající, jak prostě vidíš, jak vlastně vypneš veškerou tu empatii a pokud ji vypnout nedokážeš, tak prostě vypadáš. Přijím ještě důležitý, jak jsi říkala, že to je EZO. Tak podstatný je, pokud nám vlastně nějaký myšlenky nejdou do krámu, pokud vnímáme něco jako ohrožující, tak výborný způsob je to volejblovat nějakou handlivou, nějakým labelem, kterou... To je ten branding vlastně. No. Vlastně to je taky to, co děláš ty, že, nebo si dělala, že společnost, mainstreamová společnost vnímá určitý značky jako... Že jo, jako pozitivní a některý jako negativní, tak pokud něčemu řekneš v dnešní společnosti československý tady, že je něco EZO, neomarxistický, levicový, já nevím co, tak hned je jasný, že to jsou nějaký jako debilové, který bychom neměli poslouchat a vlastně se nezajímáme o tu podstatu, stačí nám, je to v šuplíku špatně a je to zavřený a jdeme dál. Vypínáme prostě. Dál si prostě utvrzujeme svoji starou pravdu. Mm-hmm. Takže, jak jsme se dostali z toho animistického přesvědčení, že teda jsme všichni propojení do toho dneška. Klíčový milník nastal zhruba, myslím, že známá věc, 12 000 let nazpátek, ustálilo se klima, naši předci se začali usazovat, začali pěstovat, že jo, začali se věnovat zemědělství, začal holocén, vlastně naše rajská zahrada a začal vznikat přebytek. Že a s přebytkem, když vlastně studuješ historii ekonomiky, tak zjistíš, že s přebytkem vznikaly první impéria. Že jo, najednou lidi začali vlastnit půdu, začali vlastnit jiný lidi a začali vlastnit zvířata. To dřív vlastně nebylo možné, protože vlastně jsme všichni byli vlastně propojení, když nemohla vlastnit někoho, že jo, nebo rubat zemi, že jo, matku bys nevyrubala. Takže lidi najednou vlastní půdu, vlastní zvířata, vlastní jiný lidi a začínají se objevovat ty, už jsme to tady zmínili, mocenské pyramidy. Pro mě vlastně ta hlavní otázka je, jak jsme se teda dostali do toho dneška, kdy žijeme ve společnosti, kde šéfujou muži, ženy jsou prostě, že jo, v domácnosti a pokud jsou někde v systému, tak prostě musí dělat o 69 dní díl, aby vydělali to, co vydělá chlap za rok. Jak jsme se prostě do toho dostali? Tak první klíčový milník je to, co se stalo před 12 000 lety, kdy se po dlouhý době ustálilo klima tak, že naši předci se mohli začít usazovat, začali hospodařit, začalo vznikat první zemědělství a s ním přebytek. S přebytkem začaly vznikat první impéria. Lidi začali pomalinku vlastnit půdu, vlastnit zvířata, vlastnit jiný lidi a začaly se objevovat první mocenské pyramidy. Mm-hmm. Že jo, což vlastně, když bychom se, už jsme o tom trošku mluvili, ale když se podíváte do podstaty fungování mocenské hierarchie, kde nahoře jsou takový ty mocní a čím sede níž, tak ty lidi jsou víc a víc bezmocní, tak podstatou vlastně přesvědčení v pyramidálním uspořádání je jen to, že není všeho dostatek. A že kdo má, tak je, kdo má víc, tak je víc. To znamená, že je potřeba stoupat. Je to ta Game of Musical Chairs, že jo, ta hra na tu obíhanou. Pokud věřím, že není všeho dost, tak vnímám ostatní jako konkurenci. Nejsou to partneři, s kterými bych měl spolupracovat, ale s konkurencí bojuju, soutěžím a taková společnost se logicky dělí na vítěze a na poražený. To znamená, že jsou ty, kteří mají víc a jsou víc a pak jsou ty, kteří vlastně mají míň, až třeba nemají vůbec nic, až třeba vypadnou úplně z té pyramidy.
Když se vlastně podíváš na dnešní společnost, tak my stále ještě, přestože je rok 2021, tak stále žijeme v pyramidálním uspořádání. Když to vemeš od školského systému, tak máš že jo, nějaký ty mateřinky, základní škola, prvňáčci, druháčci a tak dále. Pak máš, dalo by se říct, že tam patří i rodiče, učitele, zástupce, ředitel, nějaký odbor školství, až prostě po ministra. A čím vejš jdeš, tak tím člověk je mocnější a čím víc jdeš dolů, tak tím víc tam máš vlastně, že jo, děcka, co můžou děcka. Ty mají povinnost školní docházky, kde vlastně mi je minimálně 9, tak jako potřeba zmínit, minimálně 9 let výcviku v poslušnosti, výcviku v pyramidálním uspořádání. A odpojování od sebe. Od naučování je v tom, kdo jsou, což taky nevím, jestli jsme o tom mluvili, ale teď velký aha, volali jsme si s kamarádem a on mi říkal, že chodí teďka na terapii a že mu došlo, že vlastně, když chodíš takhle s manželkou, že vlastně podstata terapie je naučit se znovu, kdo jseš, vlastně zjistit, kdo jseš a co máš dělat vlastně. To je veliký téma. Ale střih, celých těch 9, minimálně 9 let školství, ty se odnaučuješ, kdo jseš. To je absurdní vlastně. Ono vlastně z lidského pohledu. Hele, knížka, kterou já ti strašně doporučuji, jestli jsi ji nečetl, jmenuje se Magický dítě a to úplně bude jako strašně se tě líbit. Tam vlastně on to nějaký jako vědec, i, nebo ten autor vlastně to tam dokládá, jak se to stává v té naší západní kultuře už od malinka. Jo. Od narození vlastně to děťátko je odpojovaný od toho a je vlastně jako ne, to ne, ty jako a vlastně úplně od malička už to dítě, to nezačne školou, jo. To začne jasně, rodinnýma tlakama, tím, a aby z něj něco bylo, že jo, ty to popisuješ v té své knížce, tak už se už prostě holčičky se jako, hele, ty nesmíš zlobit, ty musíš tohle to, vlastně už jako tvarujeme jako těsto toho človíčka. Musíš jako být hodná přijetí, čím víc, čím lepší práci vlastně v tomhle odvedem, tím funkčnější bude fungování v těch pyramidálních strukturách. To znamená, že tě vlastně odpojíme od té empatie, nejenom vlastně od sebe, ale empatie i vůči ostatním, vůči planetě, vůči tomu, co ženy už ze své přirozenosti cejtějí daleko, nebo ty s ženským principem cítějí daleko víc než ty, kteří mají převahu toho mužského principu. Takže školství typické je teď v covidu, myslím si, že můžeme velmi, velmi citlivě vnímat tu pyramidu, kdy je nám přikazováno, zakazováno, stát, vláda nařizuje, že jo, tak taky vidíš, že prostě jsou prostě ty, kteří rozhodujou a pak jsme my ostatní, kteří máme vlastně jako vykonávat. Mně se strašně líbilo, jenom taková vsuvka, před asi rokem proběhlo médiama, to bylo možná ještě před covidem, že u Apolináře v nemocnici se koupila nová mašinka, která dělá ping, asi za 20 milionů a jako, která má pomáhat jako ty děti rodit asi jako nějak jako líp, aby prostě se rodilo už rychleji a něco. A byla krásná fotka, proběhla médiama, jak tam stály takhle okolo té mašinky, prostě takhle ty muži, ten primář, Babiš jako a další prostě ministr asi zdravotnictví a stály tam ty muži a radovali se na tou mašinkou, co dělá ping. A když opravdu posloucháš ty ženy, tak mnohý z nich chtějí rodit už jinak. Počká, co to je ping? Co to je to jsou ty, Ježišmarja, Life of Brian, tato parta, Monty Pythons. Oni mají přece v jednom tom filmu, je tam i scéna, kde jako žena rodí a oni už nevědí, co mají dělat, tak ten porodník řekne, přines to mašinku, co dělá ping. Tak to neznám. Promiň, jako to je jenom taková vsuvka, ale že tam je to strašně krásně vidět, jako, jak vlastně ta společnost vůbec neposlouchá ty ženy, protože ty ženy, jako chtějí rodit úplně jiné. Oni nechtějí víc mašinek. Jo. A oni chtějí o tom třeba rozhodovat. Ale zase zpátky, děkuji, že to říkáš, v společnosti nejde o empatii, péči, vstřícnost, vztahy, protože žijeme v něčem globálním, mocenským, už jsme o tom mluvili. Takže školství, stát, korporace, vlastně ty pyramidy je možný zahlínout kdekoliv. Je to prostě něco, do čeho jsme se narodili, něčeho, co prostě jako není vidět. Takže 12 000 let nazpátek, první důležitý milník. Dalším důležitým milníkem byl rozmach monoteistických náboženství.
který vlastně etablovali tu, víš, jakoby popsali tu pyramidu, kde není vlastně jeden duch a my jsme jedno, ale máš prostě šéfa, takže šéfu je Bůh, pak pod ním je muž, pak je žena, pak jsou děti a pak jsou nějaký, že jo, zvířata, příroda, to je prostě jakoby pod náma. To znamená, tady došlo k etablování takového toho principu, jednoho z nejdůležitějších, na který vlastně musíme dneska osvětlit, myslím v dnešní době, nemyslím dneska, kterým je ta oddělenost, že jo, a nadřazenost člověka nad, vlastně nad přírodou. Pak šel čas dál, zase z mých zdrojů plyne, taky zajímavý, jak ten příběh, jsme o tom mluvili, jak se vlastně ten příběh vypráví dneska, že jo, že já ho vlastně takhle, jak si ho tady dneska vyprávíme, neslyším ve většinové společnosti. Podstatný mi přijde, že animismus vlastně přes rozmach křesťanství, islámu a judaismu tak přežíval vlastně až někdy do 15. století, jo, že nějak to jakoby nastupovalo. A zhruba v této době, polovina 15. století, došlo k třem dalším vlastně jako důležitým milníkům, třem důležitým věcem, který vlastně ten animismus už jakoby definitivně zlikvidovali a my jsme se dostali tam, kde jsme dneska. Tak za prvý rozmáchla se evropská kolonizace, což byl vlastně začátek té globalizace, kdy my jsme se vlastně odpojili od té lokální ekonomiky, přestali jsme vlastně znát ty lidi, kteří nám pěstují to jídlo a dělají nám ty věci. A to začala být ta doména mužů, že jo, prostě jako sednout na nějakou loď a teď tam prostě jako v nějakých těžkých podmínkách někde jako jet do nějaký Ameriky, tam vlastně povraždit ty Indiány a založit nějaký jako plantáže, bavlny a kaka a kafe a teď tam jako zotročit ty místní lidi a vozit to na zpátek, tak tohle žena, typická žena nebo člověk to s těma hou, no. Ani nevymyslí, ani to prostě dělat nebude, protože jí to bude bolet, že jo, empatický antény, to prostě jako je doména mužů. Pak začal sílit tlak církve proti těm animistickým myšlenkám, který vlastně do té doby přežívali. A vlastně taky, když se zamyslíš, že pokud by teda jsme věřili dál, že je nějaký jako duch jeden, tak čím víc bychom tomuhle věřili, tak tím víc je to vlastně proti tomu přesvědčení, že je někde nějaký jeden Bůh. A vlastně by nám došlo, že Bůh není. A pokud není Bůh, tak není kněz. A pokud není kněz, není církev. Že? A vlastně se to celý vlastně jako rozpadá. Takže tak ona tady církev byla jedna z, jako, z úžasně fungujících obrendovaných korporací. Že? Jo. Perfektně mocensky velmi pyramidální. Že? Manipulace, že? Už jako tam probíhala. Když nemáš tohle, tak nebudeš šťastný, nebo nedostaneš se do nebe. Že? Jo, to bys taky, je to takový jako subtéma. Ale tady vlastně včera se mi otevřela taková jako bolestivá věc, tak už jsem ti říkal, 1450 až 1750 čarodějnické procesy, že jo, vlastně dlouhý období masového vyvražďování žen, a to především žen empatických, napojených na přírodu. No, mně se z toho taky udělalo včera blbě. A teď samozřejmě nezjistíš, kolik těch žen v Evropě a v Americe vlastně někde schořelo, nebo je prostě někde ty chlapi jako ubili, ukamenovali. Podle některých zdrojů to bylo až 500 000 žen, matek, který považovali zemi za matku. A tohle bylo jako velmi důležité z pohledu dnešního systému milník, který vlastně jakoby ukončil to přesvědčení toho propojení, vlastně vzájemného propojení a etabloval tu oddělenost. Poslední bod, a velmi, velmi důležitý tady pro naše materingové povídání. V 15. století se začal rozjíždět kapitalismus, což je systém, který se od jiných ekonomických systémů liší jednou podstatnou věcí, a to je s tím, že musí růst, aby se nesesypal. Musí růst, nejenom aby přežil, ale prostě to prostě by byla katastrofa, pokud by to nerostlo. A můžeme se taky v nějakým dalším povídání dostat k tomu, proč to teda musí růst a co s tím vlastně všechno souvisí, ale aby byl růst možný, tak je třeba vlastně, když se na tím taky zamyslíš, tak se ti úplně jako ti vstanou chlupy, tak je třeba změnit vztah k tomu živému světu, protože ty neznásilníš svoji mámu, že jo, ty jako nevyrubeš. Ty, aby si mohla začít rubat ve velkým, že jo, těžit ropu a uhlí a biomasu a půdu a všechno, tak prostě to musí být zdroj. To musí být přírodní zdroj, tak to vlastně přebranduješ. To už není matka země, s kterými jsme vzešli, ale je to prostě zdroj.
Teď z mých zdrojů vyplývá, že tam sehráli důležitou úlohu dva chlapy. První, já to řeknu stručně, všechno je to dogooglovatelný, anglický filozof Francis Bacon, 1561 až 1626, který ho historie zná jako otce moderní vědy. Jeden jeho, podle toho, v jakých kruzích, jeden jeho citát, teď ještě připomínám 16. století, příroda nám všem musí sloužit a stát se naším otrokem. Že vlastně úplně v kontrastu s tím pačamama a tak dále. Na něj navázal René Descartes, který vlastně tyhle ty myšlenky zabalil do vlastně žitelný filozofie dualismu, která etablovala ten řekl bych, nejklíčovější princip oddělenosti, který vlastně taky vidíš nádherně, kam se podíváš dneska. Mysl je oddělená od těla, takže jdeš do zdravotnického systému a tam máš ORL, kožní, interna, zubní vlastně. Lékaři jsou trénovaní, ty, co se narodili do tohoto systému, vlastně opravit tu jednotlivou součástku a vlastně jsou učení nevnímat ty příčiny, které vlastně plynou z té oddělenosti. Že jo? A vlastně vnímáme tělo jako stroj, který pak jako opravujeme, vyměňujeme ty součástky a tak dále. Školský systém je krásný příklad taky té oddělenosti, kdy máš vlastně prvňáčky oddělený od, že jo, tato věková segregace je úplně nejabsurdnější, od druháků, od třeťáků. Svět se učíš oddělovat do různých šuplíků, máš dějepis, zeměpis, občanskou nauku, češtinu, přesně matematiku tak. A teď každý ten předmět má vlastně svý odborníky a ty děti vlastně vůbec nechápou ty souvislosti. A já jenom k tomu dodám, že vlastně strašně zajímavý jako vidět i vlastně jako na té vládě, jako na těch vládách, a to není jenom u nás, jak vlastně funguje mezirezortně, jak ty rezorty mezi sebou vůbec vlastně nekomunikujou. A vidíš tam vlastně, jako když se začneš zajímat o ty témata jako udržitelnosti klimatu a tak dál, jak vlastně se to v tom současném systému ty problémy nedají vyřešit. Protože jeden neví, jako o čem mluví ten druhý. A vlastně nekomunikují. Tam naprostá oddělenost. A ono se to jmenuje oddělení. Oddělení. Ano, lidi jsou oddělení. A úplně nejlepší, co se týče jako lingvisticky slova, je oddělení lidských zdrojů. Tam ti to vlastně to jako dojde. Krásný, ano. Že to, ano. To oddělení vlastně odděluje lidi, kteří ale nejsou lidma, oni jsou zdrojema. Což je vlastně jako podstata toho strojového přemýšlení, kdy kapitalismus musí růst, proto vlastně my musíme lidi, zvířata, půdu a vlastně všechno živí přeměnit na zdroje. Že jo? To jsou prostě naše zdroje, to není součást nás, protože kdyby byla, tak neruben, to by nešlo. Korporace mají HR, že jo? Human resources, přesně tak. Oni nenajímají lidi, ale lidský zdroj. Ještě když se vlastně podíváš z firmy ven, tak na ekonomice ta oddělenost je vidět taky vlastně jako brutálně a je to vlastně podstata fungování našeho spolku, kdy firma existuje proto, aby maximalizovala zisk, maximalizoval vlastně extrakci s tím, že čím víc extrahuješ, čím víc vytahuješ ty hodnoty, tak tím víc prasíš, tím víc škodíš. A to ale je něco jiného. To je oddělení od toho podnikání, takzvaně se to externalizuje a my tím pádem ve společnosti máme zisk, a nezisk. Existuje vlastně neziskový sektor, který pak tyhle ty externality takzvaný napravuje. Napravuje, to je taky jako ještě zajímavě. A nejlepší je, když nějaký miliardář se stane filantropem a začne darovat peníze a my mu začneme tleskat za to, že vlastně on, my nevidíme, že vlastně způsobuje se stal miliardářem tím, že vlastně zaprasil a zničil přírodu, mezilidský vztahy a blaho. Jenom mu tleskáme za to, že prostě zafinancoval nějakou školu nebo někde něco prostě zaplatil vyčištění přírody nebo se stará o starý lidi anebo opuštěný děti. Tak to je jako legrace, no, zisk, nezisk. Každopádně, už končím, od zhruba roku 1630 tyhle ty ideje od oddělenosti toho, že půda je majetek, živý bytosti jsou věci, lidi jsou majetek, tenkrát, že dneska do určitý míry stále ještě jsou podle určitých zdrojů, nikdy nebylo tolik otroků, jako dneska. I za doby transatlantického otrokářství lidí v otroctví je dneska prostě extrémně. Nejvíc, kdy bylo. Nejvíc ever. A ekosystémy jsou prostě zdroje, jo. Takže
od zhruba roku 1630 vlastně vymizely jakýkoliv etický, a to slovo už tady taky padlo, etický, morální zábrany ničení života a vlastně se začalo ve velkým extrahovat, začali jsme fungovat v těch pyramidách a začal vlastně ten svět být predominantně mužský a ženy byly tím pádem odsouzený na tu svoji domácnost, kde se věnujou nějaký tý vlastně neziskový mikročinnosti, která je tak jako na okraji a bere se jako samozřejmost. Tak to je jako tečka za mě a obrovská vděčnost za to, že jsem si to mohl nakreslit, protože mě vlastně se to celý spojilo. Úplně jako by mi u toho stojí chlupy a je mi z toho jako vlastně nedobře. Jo? Už proto, že jsem otec dvou dcer, který se vlastně do toho světa narodili. Díky Bohu za všechny ty jako mýtů a všechny jako mikrorozhovory, které se o tom vedou, ale stejně jako by já mám pocit, že většina těch diskuzí je trochu jako mimo, že nejde po té podstatě. Nejdeme. A moje největší aha z té včerejší přípravy bylo to, když jsem se naší Vali, která je ve 9. třídě, absolvovala Montessori základku, to znamená, že to není úplně jako ochučovací státní základní škola, ale že se tam jako učej opravdu jako souvislostem, nemají ty předměty tak oddělený, jak jsme zvyklí. No a ptal jsem se jí na to čarodějnictví a na všechny ty věci a ona vlastně na mě koukala a nevěděla, o čem mluvím. Že oni se to vlastně jako neučili, že vlastně tu historii neznáme. Ten příběh se nevypráví toho, jak se to stalo, že ženy jsou vlastně dneska na vedlejší koleji a my žijeme v té pravoruké společnosti jednoruky. Tak tohle je vlastně moje největší aha a moje největší přání je, aby jsme se pustili do těchto konverzací ve velkým. Přesně. Ve velkým, aby jsme vlastně začali chápat ty kořeny. Protože když ty kořeny pochopíme, tak se můžeme dostat úplně někam jinam, než k nějakému, jak jsme dneska equal pay a mateřská, rodičovská dovolená, takový ty vlastně jako zástupný blbosti, které můžou být vlastně vrátka k tomu, ale bez pochopení kořenů podle mě se neposune. Kéž by byly. Já k tomu asi dodám jenom nesmírně dík, jako, že jsi to vlastně takhle zasadil do kontextu. Já za sebe můžu říct, že i díky tomu tématu, že ho jakoby nějak prostě veřejně komunikuju třeba, tak se jako za mnou chodí opravdu jako velký množství žen, který už říkají, jako my už to vidíme, že bychom dokázali. Oni neříkají přímo tohle, jo, ale říkají, my už vlastně vidíme, jak by se ten svět mohl opravit. Jako my už vlastně jako vidíme, jako, ale ještě nás jako nikdo neposlouchá. Jo? A vlastně předmětem naší debaty i tady jako s kolegyňkama jako často je, jako jak to udělat, jako jak to vlastně v té společnosti, jako, jak to přinést. A jak ty jsi už zmínil, jsou to přesně tyhle ty rozhovory, kde se to jako zvědomuje, že ty ženy nejsou slyšet a že vlastně nepřicházejí ohrozit tu pozici toho muže. Oni přicházejí vlastně přispět té společnosti jako svýma další talentama. Ruka, další ruka. Ano, svýma talentama, který jsou strašně potřeba. A přesně jako to změkčení jako toho tvrdýho, jako z toho můžou prosperovat vlastně všichni. Jo? A my jsme, ještě podstatný říct, my jsme na prahu obrovský klimatický krize a právě proto my potřebujeme tu empatii, která je doménou ženského principu, kdy vlastně žena cítí, že je něco špatně, muž to necítí, protože je od toho odpojený. V pyramidálních strukturách je podstatou to odpojení, takže a že většina z nás v bohatým světě žijeme ve městech, v interiérech, pokud jdeme do přírody, tak tam jdeme jakoby na vejlet a vlastně přírodu neznáme, takže my ten ženský princip zoufale potřebujeme urgentně znovu obnovit už jenom kvůli našemu přežití. Protože my potřebujeme jakoby informace, pochopit, co se děje. Že, když se podíváš do naší společnosti, tohle točíme v dubnu 2021, tak vlastně ekologická krize, už se o tom trošku mluví, ale pořád je to velmi okrajový téma na to, že vlastně jako jsme jako velmi blízko jako velký katastrofy. Určitě. Pojďme skončit možná tím, že hodíme pár bodů, co teda s tím. Jo, že řekli jsme jedna z důležitých věcí, jakoby potřebujeme tenhle ten dialog, tuhle tu konverzaci, bavit se o tom, co jsou kořeny a co je teda řešení. Co ještě by se mělo stát? Pro mě já ještě jenom k tomu dodám, Tome, já to pokládám jako za strašně důležitý vlastně, že ta covidová krize, která se teď děje vlastně já to jako tu debatu poslouchám vlastně i třeba přes svýho muže v Americe, jo, vlastně strašně odnášejí ženy. Ženy už se dneska vidí, že daleko hůř budou postiženy vlastně i těma klimatickýma změnama a tak dál. Takže vlastně je to jako jedna z
cest, který my jsme si vlastně jako zvolili s naším studiem, je dodávat odvahu vlastně těm ženám, kteří už cítějí, že vlastně mají co říct, jako aby prostě už se nebáli přestat, protože ta společnost nás prostě nutí k tomu, aby, že jako tvůj názor jako není důležitý, tvůj názor nebudeme poslouchat a tak dále, aby vlastně ten názor jako říkali nahlas, aby ho přinášeli a přinášeli ho do toho veřejného prostoru. Jedna z akcí, který já jsem si prostě dala za závazek, že dneska v tom videu zmíním, je, že se aktivizovaly vlastně matky, které jsou jako vlastně už rok zavřený doma s těma dětma a který ta patriarchální společnost, ještě těch jako psychopatů a oligarchů, který nám teďko vládnou, což je úplně ještě další bizár, jo. Kdyby jsme byli jenom ta patriarchální společnost, ale my jsme ještě k tomu máme vlastně jako tenhle ten level, tak vlastně úplně přehlíží, jo. Jakože ty ženy jsou zahnaný nesmírně do kouta, jsou doma prostě vlastně vězni s těmi jako dětmi a ten systém vůbec jako neempatizuje a nedívá se vlastně na to, že ženy můžou pracovat. Jakože se staly ze dne na den v podstatě jenom jako pečovatelkama, kuchařkama, uklízečkama a učitelkama. Často ještě, jo, že vlastně jako musí zastupovat ten systém. Ten systém na ně nikterak nemyslí. A vlastně teďko se aktivizovala skupina, která se jmenuje Den mateřské dovolené, nebo a vlastně mají akci Home Office před sněmovnou, kdy na 1. máje už se s prominutím nasrané matky prostě rozhodli jako vlastně před tu sněmovnu vyrazit a nějak jako dát najevo, že už bylo dost, jako že je třeba jako tady na tu skupinu, ale zdravotních sestřiček, vlastně veškerý jako ten pečující sektor jede jako naprosto v červených číslech, jako skvěle o tom píšou novinářky, Sylvie Lauder, že jo, v Respektu články můžu doporučit a vlastně a abychom se dívali na to, jak vlastně těm ženám teďko v té situaci je a jak strašná ta situace je a jak se to vlastně podepisuje i na těch dětech těch mužů. Mně se hrozně líbilo, teď zdánlivě to nesouvisí, ale mně se strašně líbilo, jsem slyšela, jedna moudrá žena mi řekla teorie svojí a možná už je to nějaký potvrzený, že vlastně ohromná jako agresivita muslimských zemí, jo, která se projevuje teroristickýma atakama a útokama a tak dál a vlastně tím jakoby násilným relativně projevem je vlastně způsobená tou supresí těch žen, že to je agrese těch matek, že oni vlastně potlačený jako agresi nevědomí, vlastně vychovávají ty muže jako a předávají jim nevědomě tu agresi. A já si myslím, že si teďko zaděláváme jako na nevědomý jako velký průšvih, jako tím, že jsme tak totálně ty ženy přetížili. Jako, že to není ani tak jako o tom, že ty děti nebudou jako vzdělaný nebo nebudou mít jako dostatek sociálních vazeb, ale že tam je ještě něco, jo, co vlastně dneska ani nedokážeme docenit, co vlastně strašně tuhle generaci dětí jako zatíží přes tu tíži těch matek. To ještě uvidíme. No. Ještě myslím, že podstatná věc, která mám s ní teď osobní zkušenost, téma domácího násilí, tak planetárně, a zase my jsme uprostřed toho, takže ještě to není vyhodnocený, ale v tom covidu je to obrovsky na vzestupu, že prostě ty lidi jsou často zavřený v nějakých stěnách a teď jako tam tím, že žijeme v pyramidě, chlap je nahoře, žena je podřízená, tak je velmi, velmi vlastně nabíledni, když je tam nějaká frustrace, že se vybije na té ženě nebo případně na dětech, který jsou ještě vlastně pod, že jo, v pyramidálním uspořádání. A třetina žen planetárně má zkušenost s domácím násilím, což mi přijde jako příšerný vlastně si uvědomit. Pak ještě teďka bych taky jako přidal zkušenost, že mě taky vlastně jako tohle to trápí, že jo, já bydlím prostě Praha Komořany, je to takový okrajový vlastně noclehárenský sídliště, kde dneska v covidu se pracuje na těch home officech, takže není tam takový ten typický od pondělí do pátku exodus automobilů někam do nějakých kancelářských prostor v centru Prahy a pak zase jako zpátky ty lidi tam jsou, ale co já pozoruju, je, že ty lidi jsou vlastně jako nějak zavřený, teď já za těma zdma nevidím, co se děje, ale slyšíš to tak jako od kamarádů, vnímám to i doma, že přesně jak jsi říkala, že žena musí vlastně snídaně, oběd, večeře, svačiny, škola s dětma, pokud tam jsou nějaký jako školou povinný, pokud jsou nějaký, který se rozvážejí, že jo, občas ta škola a školky jsou otevřený, takže žena dost často zajišťuje ten transport, aspoň mezi našima přátelema to tak je. Očekává se, že bude i jako manželka třeba.
A dost často si ta žena se dá k nějakému home officeu, k nějaký obrazovce, ještě má jako makat někde do nějaký jako korporace, protože má taky jako přeci přispět nějakým příjmem. A teď střih, já chodím pravidelně běhat, bydlíme pod lesem a teď já vlastně jako běžím a mím, tam máme buď lidi běhají, anebo jezdí na kolech, moc tam jako nejsou procházkáři v určitých místech. Jo. A teď vidím tam ty chlapy na těch kolech vlastně, jako že chlap podle mě, zase jak to vnímám, kolem sebe sedí před tou obrazovkou, žena teda jede tu kuchařku, učitelku, manželku, svůj home office, chlap si jede svou obrazovku a pak, když už je unavený, tak si jde prostě zaběhat nebo jde na to kolo. Takhle vlastně jako je to rozdělený. A tam si myslím, že to musí být neuvěřitelný stres pro tu ženu, jo, který se musí jako logicky podepisovat jako zdravotně a jak jsme říkali, že prostě těžko to ještě teďka jako vyhodnotit. I na děte. No a potom ještě mi přijde něco důležitý, aby tady padlo, že jsme říkali, že je potřeba, aby ženy nacházely odvahu, zapojovaly si do té konverzace. Aby se zapojovali muži. Jo, může, možná, už to začnou co chci říct právě, že je to zpátky k tomu, že se rodíme do ženského těla nebo do mužského těla a že je hromada lidí v ženském těle, který vlastně se naučili tu mužskou hru, máš různý top ženy Česka, jo, různý jako žebříčky, kde vlastně jako je logický, že kdo vymýšlí žebříčky, kdo potřebuje soutěže, to vymýšlejí chlapi, že jo, tak prostě a v těch žebřících jsou různý jako ženy, teď dostávají ty medaile, různě se jako fotějí. A to myslím si, že není úplně to ženství, o kterým se bavíme. Že jo? Takže, určitě ne. Takže moje přání by bylo, kdyby do té konverzace se zapojili skuteční ženy a skuteční muži. To znamená lidi, kteří jsou tím, kým jsou, kteří vlastně nalezli ty svý. Přesně tak, že vlastně jako jedno, jestli mají pindíka nebo vagínku a nebo pipinku, jak se tomu říká, ale prostě, že my potřebujeme vlastně tu společnost uzdravit a jo, aby to nebylo jako, že ženy povídejte, ženy muže, prostě pak je to pro mě příliš černobílý. Jo? Takže jsem potřeboval jenom dodat tuhle tu věc. To je skvělý, ale to mě se strašně líbí, co se vlastně teďko děje, jako už trošičku, jak se to probouzí. I to mýtu akcelerovalo jako nesmírně tuhletu, jakože vlastně najednou tu společenskou debatu přesměrovalo k tomu, že spousta lidí jako se fakt jako otevřelo tomu, že to nemusí být jenom tak, že ta herečka jako je ta kariéristka, která dělala prostě tu kariéru přes postel, aby se dostala do toho filmu, ale že to je vlastně jako reframování toho problému, že to je vlastně ten muž, ten režisér, ten producent, který vlastně jako zneužil toho svého postavení k tomu, aby vlastně tu ženu jako dostal do situace podřízený. Jako, a to se teď děje. Děje se vlastně, ta debata se často obrací, že jako dívky se učí od malička, musíš být opatrná, jako dávej na sebe, nenos tu sukínku, vem si radši kalhoty, nevycházej už určitý čas ven, že vlastně pojďme se zaměřit na ty chlapce, jako říkejme těm chlapcům, jako ty ne, jako prostě ty nemůžeš jako se šáhnout, brát to, co prostě jako ti nepatří. A teď se stalo v Londýně, no, já nevím, jestli jste to zaznamenali, v Londýně se stala jako vlastně paradoxní situace, teda hrozná, že žena byla zavražděná nějaká jako brutálně, před několika měsíci se to stalo a vlastně ten starosta, ten Khan sám vlastně přišel s tím nějaká zastupitelka za zelený jako v Londýně, že řekla, že by, ne, že by mělo být, jako, že ženy nemají vycházet po 6. hodině, ale že bude po 6. hodině zákaz mužů vycházet do ulice. A vlastně ono to je brutální, ale ono to nastaví zase, jako by to zrcadlo té nesmyslnosti tomu, že by vlastně jako polovina populace neměla jako z nějakého důvodu vycházet ven. Ale zase to černobílý, je to takový zkratkovitý, je to podle mě jako úplně mimo. No. Ale přináší to, vlastně nastavuje to zrcadlo té společnosti, aby byla schopná vidět, jak je to nesmyslný, jakou zátěž furt dáváme na ženy. Součástí konverzace. Zase, když řekneš kariéra, tak kariéra pro mě je ten pyramidální svět, kdy ty se snažíš to někam dotáhnout. Ale já si myslím, že skutečný řešení je to, jak se jmenuje ta kniha, na který pracujeme, kterou jsme tady zmiňovali. Mm. To znamená, že naše budoucnost musí být lokální, aby jsme vlastně jako by se postavili všem těm věcem, že jo, od klimatické krize přes rozdělenou společnost po extremismus. A čím víc bude lokální, tím víc to bude doménou toho ženského principu, tím víc to bude vstát na vztazích, na té skutečné ekonomice, tak jak
ji známe z té antiky, že hospodaření domácnosti. Takže si myslím, že co my potřebujeme, jsou ty takzvané ekonomické alternativy. To, co tady razí že v České republice Naděja Johannisová nejvíc. Ty demokratický, skutečně demokratický firmy, trhy, zahrádkaření, prostě KPZky, komunitní školy, komunitní kavárny. Je tam prostě spousta ekonomiky, která dneska existuje, ale je velmi jakoby na okraji, je to takový, jako vlastně lidi si hrajou, ale vlastně něčemu to neprospívá, protože my jdeme v té velké globalizaci. Já jsem teďko zrovna slyšela shodou okolností nějaký podcast, kde vlastně mluví nějaký zástupitelky v Americe, že z Bidenové administrativy ekonomky, a oni vlastně to nazývají care economy, což je taky hrozně jasný. Jo. Těch názvů může být hromada, ale je to prostě zase pravá levá ruka. Myslím si, že jde o to najít lepší míru mezi globalizací a lokalizací. Více vrátit k tomu, kde bydlíme, a znovu tam začít žít se vším všudy. To znamená, že nebudeme odjíždět za vším, nebudeme vyjíždět za tím, aby jsme vydělali prachy, a nebudeme vyjíždět za tím, aby jsme si za ty prachy něco koupili a pak ještě vyjíždět někde na vejle, protože vlastně my doma už nežijeme, protože nejsme tím, kým jsme, tak prostě nás tu doma nudí, nemáme tam žádný vztahy a tak dále. Tak to si myslím, že je vlastně jediný funkční udržitelný způsob, jak vlastně ty věci opravit, jak s tom postavit. Tak jo, a to by mohla být za mě tečka, protože si myslím, že už je to jako, že jsme to vyčerpali, a moc děkuju, že jsme o tom mohli promluvit, protože mě už dlouho nic tak nedalo, jako to se zamyslet nad nějakým tématem, jako nad tímhletím jako ženstvím. Jako obrovský a děkuju ti. Já taky tomu strašně děkuju, jako že jsi do toho pustil, protože to vyžaduje, jak se říká, jak mi říká na vagínu, to vyžaduje jenom papír a tušku a zadání od Míši a termín kalendáři, to vlastně to bylo celý. Takže, ale vyžaduje to odvahu, ono to téma je furt nějak jako těžký, jo? Jako se ho vlastně bojíme i my ženy. No, odvahu, jako hele, já vlastně mám, že 2021, já mám pocit, že tak jako 12-15 let, já se vlastně věnuju s lidma, úplně jako nejhlavnější mý téma je důlek. To znamená, jak být tím, kým seš, a vlastně si srovnat ten život, vrátit se k sobě. Mm-hmm. A vlastně mám pocit, že jsem to dneska jenom tohleto svý téma vzal dveřma, na kterých je napsaný žena, ženství. Mm-hmm. Víš, že vlastně jsem to vzal jinýma vrátkama a došlo mě na tom takových věcí, které jsem vlastně vůbec nevěděl do doby, než jsem si je spojil. A proto si myslím, že fakt stojí za to si vzít někdy papír, tušku a vlastně si to nakreslit. Myšlenková mapa je fakt jako ideální nástroj, protože najednou to vidíš a už vlastně podle mě si myslím, že ten svět neuvidím po tomhletom rozhovoru tak, jak jsem ho viděl do toho rozhovoru. Jako obrovský. Takže děkuju. Taky děkuju, Tome. Moc děkujeme a myslím, že jako to, věřím, že to prostě přispěje k tomu, ať už se probouzí tato společnost. Musíme rychle. Každý mikropříspěvek se počítá. Pojďme do konverzace. Děkujeme.